Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího dílu našeho pořadu Jak se žije kapelníkům a mám tu čest přivítat zde ve studiu nás dnes fantastického muzikanta, výborného kapelníka, kamaráda Pavla Hlubučka. Ahoj Pavle. Ahoj. Pavle, my jsme se tě pozvali kvůli tomu, abys nám povyprávil něco o tvých kapelách. Já vím, že máš kapelu ve Smiřicích, kde jsi založil Big Band, máš kapelu v Chlumci nad Cidlinou, kde jsi založil Big Band. Kudy chodíš, tudy zakládáš, takže v Pardubicích, kde jsi byl žákem nebo studentem konzervatoře, tak tam vznikla díky tobě kapela, která se jmenuje Banda di Feste. Pověz nám něco o tvých kapelách. Tyjo, hezký je na tom vlastně to, že všechny ty Big Bandy vlastně začínali rok před tím, než vůbec jsme jakoby je založili oficiálně, tak už vlastně fungovali tak jakoby inkognito, že vlastně měli vlastně zkoušeli jsme tak jako náhodile, že se prostě já jsem vůbec 20 lidí a sešli jsme se, nebo vůbec psal a vlastně tímhle tím způsobem ty kapely fungovaly, takže to cirka vlastně 2 roky má každý ten Big Band, ani ne. A co se týče konzervatoře, tak vlastně tam ten Big Band vlastně vznikl z dechovky a on se vlastně tak jako sám vyústil v to, že jsme řekli, tyjo, my chceme zkusit něco jiného, tak jsme zkusili jako jazzovou muziku, tak prostě a od té doby to je Big Band, tak. Jednou zkusíš a navždy jazzovat musíš, výborně. Tím se dostáváme hnedka k první otázce. Ty kapely samozřejmě potřebují co nejvíc hrát a covid nás o to připravil, to znamená, ať už v březnu nebo v říjnu, když to přišlo, o jakou největší akci jste přišli vlastně, co vás nejvíc mrzelo? Tyjo, těch akcí je hrozně moc, protože ten rok byl opravdu jako plodný na ty akce, takže nebo takový ty super akce byl třeba pro ty Směřice vlastně, bylo soustředění, které jsme plánovali právě s panem ředitelem a kam jsme právě těšili se, že pojedeme a trošku jako utmelíme ten kolektiv, nebo tak jako třeba i vlastně založíme ten kolektiv, nebo takhle, nebo tu partu, ale tak to je jedna z akcí, samozřejmě i pro ten Big Band jsme měli naplánovali spoustu akcí bankovních, i takový ty na domácí půdě, které jsou super. A to samý i ten Big Band vlastně v Chlumci, taky akce vlastně na té domácí půdě. A zároveň jsme měli pozvání na zájezd nebo na koncert nebo na festival do Maďarska, což to jako hodně zamrzelo. A co se týče konzervatoře, tak vlastně tam vlastně nám odpadlo právě spoustu super hraní, z nich jmenovat můžu právě třeba ten swingový festival Jardy Marčíka v Týništi, tak tam jsme se fakt moc těšili, to bylo pro nás úplně to bylo fakt jako takový citový. takže tam jsme se těšili, ale zároveň i třeba Smetanovali to myšlo, ale i právě pro všechny ty Big Bandy, ty akce na té domácí půdě nebo v těch domácích městech, kde právě třeba z konzervatoří máme jarní koncert a tam právě se vždycky nechci říct jako loučíme, ale je to takový, že tam ty naši absolventi, ale to i v těch všech vlastně dalších kapelách ty absolventi hrajou, nebo já si jim snažím zadávat nějakou buď solovou skladbu, nebo nějakou skladbu, aby si ji fakt opravdu užili. Když tam vlastně má to být jeden jakoby z jejich posledních koncertů, tak vlastně aby si to jakoby ten koncert užil. A to mě mrzí asi ze všeho nejvíc. No. Tomu rozumím. Co vlastně budeš moc říct k tomu, co jste dělali ten rok? Už je to skoro rok. No, já jsem vlastně tu situaci, já jsem pojoval tak jako výzvově, že já jsem mě vždycky strašně zajímaly ty nahrávací programy, stříhání videa, jako, zajímalo mě to a měl jsem malinko zkušenosti vlastně ze svojí kapely, tak jsem si říkal, že to využiju a začali jsme vlastně točit se všema těma, já jsem zkusil nejdřív na konzervatoři vlastně natočit video, kdy vlastně každý mi poslal, jak tu skladbu hraje a vlastně pak jsme to sestříhali a dali jsme dohromady vlastně takový to kolektivní video, takový ten portrét s hodně nástrojema. My tomu říkáme tady králíkárna. Takže my jsme vytvořili taky takovou králíkárnu a všechno to vlastně, mi se to líbilo, jako fungovalo to super, tak jsem vlastně ten model pak aplikoval vlastně na všechny ty Big Bandy, jsem to zkusil a zároveň jsem si říkal, že to je super, aspoň něco jako můžeme dát ven, že nějak to funguje i pro ty děcka. Ty jsi mi už odpověděl na otázku, čím držíš kapelu pohromadě teďka, to znamená, že je to hodně videí, hodně takový tý práce, učitelský. Je tam spousta různých, já už opravdu člověk vymýšlí, co ho napadne, protože se snaží nějakým způsobem nejenom, aby ty děcka hrály, ale i jako spíš udržet tu partu nějak. Přesně. Nebo cokoliv, takže už člověk fakt vymýšlí všechno, takže
naštěstí já mám v těch kapelách takový jako super, super lidi jsou kolem mě v tomhle ohledu. A oni se vlastně i tu kapelu drží sami od sebe, takže no, to se, to je, tam ta práce v tomhle dělají hrozně ty lidi vlastně, nebo i ty žáci, a takže si posíláme nejenom fotky vlastně, kdo kde je a takhle, takže už jenom tohle, ale i zároveň se snažím jak tímhle způsobem, tak i tím způsobem, aby jsme nějak třeba, kdyby nějak nás otevřeli, nevím, 3 měsíce, 4 měsíce, tak aby jsme vlastně, nechci říct, ztratili ten rok nebo takhle, tak se snažím aspoň, aby nám třeba jako fungují nějakým stylem, že vyberu třeba skladbu jednodušší, nějakou jednodušší skladbu nebo nějakou skladbu, kterou třeba cítím, že by ten Big Band mohl umět, mohl se naučit nebo je pro něj jako zajímavá, tak vlastně já natočím, já jdem třeba 20-minutový video, že jdu tak po taktu a říkám nástrojové skupině, jak to má fungovat, nebo přímo třeba abych udržel to napětí, tak to říkám celý tý kapele a vždycky vytyčím nějaký nástroj, aby vlastně se museli, takže to je takhle. A to jsou, takže tenhle je třeba jeden způsob, jak se člověk vlastně snaží. To musí být ale strašně pracný, je, to mě neříkej, je že to, tohle se dá vydržet. To budou litry kafe. Je to hodně jako časově náročný, ale jako člověk spíš to hodně zabere takový ty mentální aktivity, aby člověk fakt jak musí přemýšlet o tohle a aby to zvládli, když vlastně to cvičí doma, což vlastně já doteď vlastně i před těma dětskama furt smekám. Je to opravdu mazec v tom, že vlastně my si musí podívat na to video, pak si vezmou noty, pak zase a takhle. A je to opravdu, já se díky bohu děkuju za to, že opravdu takhle fungují a jsou úžasný všechny na všech těch zuškách nebo i na té konzervatoři. A v tom ohledu i vedení je super, opravdu. To teda, že já mám opravdu nad sebou úžasný v tomhletom lidi a ty jako to podporujou. A naopak i dodávají tu energii, takhle když člověk už taky říká, já už nevím, co mám dělat. Tak, počneme se dál. Jakou akci plánuješ, až se nám podaří se vrátit na pódy a máš nějaký nápad, který by si rád uskutečnil? Tyjo, já jich mám hrozně moc. Já jsem v tomhle se překvapuju. já jsem měl, jak člověk v tomhle aspoň ohledu měl třeba čas se podívat, předtím vůbec ne, jak člověk lítal a snažil se opravdu dělat maximum, tak teďka jsem se podíval třeba na nějaký koncerty, jak jazzový, tak ale i jakýkoliv vlastně koncerty a já jsem viděl třeba, říkám, tyjo, tohle je strašně super nápad, takže mám nějaký modely nebo nějaký třeba překvapení, co se mi strašně líbily a já v tomhle díky i vlastně se všema právě mýma kolegama, ředitelema, jak funkci, tak v tom tak si myslím, že máme takovouhle závislost na tom, že furt koukáme po notách, furt řeším, posloucháme a furt se tak jako vždycky navzájem posíláme nápady, takže tohle strašně se mě líbí. A ta komunikace, to je důležitá. Ty typuješ, že se na ty pody jako konečně vrátíme? Tyjo, já typu, já mám dva typy, jeden je 1. května třeba a druhý by byl 5. června, já mám. Co nám pustíš, kterou písničku budeme prezentovat? Tak tohle byla, když jsem četl tuhle otázku, tak to je vlastně úplně nejtěžší otázka. Protože tím, že vlastně všechny big bandy, v kterých vlastně působím, tak oba dva na Zušce jsou hodně mladý, takže my jsme ještě neměli čas natočit CDčko, ale nevím, jestli to bude, ale bude to teda nahoře nebo dole pod tím videem. Budou odkazy na videa, co jsme vlastně udělali právě s těmihle big bandama. A ty jsou YouTube odkazy a skladbu, kterou bych asi pustil, bude vlastně jedna skladba z našeho CDčka, který jsme právě s big bandem ani nestačili ještě vydat z důvodu lockdownu. Takže tohle vlastně bude premiéra vůbec té skladby a i takový jako navození na naše CDčko. Takže a bude to skladba Natural Woman, kterou zpívá naše Eliška Resková. A možná ještě tam dáme výběr z nějakých dalších skladeb. A kapela bude právě Big Band z konzervatoře Banda, Die Feste. Já děkuju Pavlovi Hlubučkovi, díky moc, Pavle, měj se krásně. Ahoj. You make me feel. You make me feel. You make me feel.
Mario.